Městu by prospělo navýšení počtu sekání trávy. 7. srpna došlo ke znovu položení základního kamene rozhledny na Červeném kameni. Přes 30 let už jezdí pionýři s dětmi na tábor Old Bram Kostel. Do vysílání se chystají předvolební speciály s lídry politických stran a hnutí. Přebor České republiky na ploché dráze letos zvládli i dva noví domácí jezdci. Přeji hezký den, právě začíná předposlední prázdninový magazín. Hlavní přehled již znáte, snad jen doplním, že se ještě dozvíte, jak pokračuje přestavba komunitního centra Pětka, že na zimním stadionu už se bruslí. Také nakoukneme na mariánskou pobožnost na pasekách. Budeme soutěžit a starosta zodpoví vaše dotazy. Pokračuje seriál Jak na internet nebude chybět sportovní servis. Nabídneme výsledky všech velkých prázdninových turnajů. A dnešním hostem na závěr je Zdeněk Michálek, který je od 1. července novým guvernérem Rotary distriktu pro Českou a Slovenskou republiku.